My jsme se s vámi, paní první místopředsedkyně, tady v Hradci na téhle konferenci potkali už po několikáté. Kdybychom nehodnotili tu odbornou stránku věci, ale takový pocit, jak vnímáte tu atmosféru tady? Vnímám zásadní změnu. Ta změna spočívá v tom, že nikdo neřekl, o digitalizaci už mluvíme 20 let na tomto setkání a nic. Dnes tomu tak nebylo a bylo jasné, že se vše posouvá a to mílovými kroky. A to mě moc překvapilo. A druhá věc, která zde zazněla a je pro mě velmi důležitá a beru si ji jako poučení do budoucna. Zaznělo zde heslo vize, koordinace, kooperace a komunikace. A to platí právě pro digitalizaci a e-government a zdá se, že se to daří. Tak to máme radost, že máte z konference radost. Mám z toho radost a doufám, že budu mít také radost, že se podaří digitalizovat stavební řízení.